Ej, umíš do Hej, jinak resti si dobrý, no. Umíš do Já. To ještě 3krát líp než ty, nebo ne, možná ne, tolikrát. Každopádně si totální doba, vždycky, když jsem s tebou hrál, tak ne, že líbil, ale dělal, že si AFK a čekal, že skončí hra. jenom teď jednou. Jo, sorry, jenom poslední hrou, když čekal. No, poslední. Když dělal, že si AFK, vole, až hráč a vole, a čekal, vole, až skončí hra, vole, a machroval do toho, jaký vole, totální, vole, Co jsem machroval? Takže na to, že vole, já i Milan, tak vole, jsme byli jak hru proti a ty, ne. Já jenom, vole, tady budu chrápat, vole, a spát, vole, a budu pahát, vole. A asi toto. Že si smrděl Akio, nemáš vůbec šancu, vole, víš? Že i kdyby Joshua přišel ze svého vůbec šancu, tak by plaval v majku. Takže jsou top. Co to máš? Dej mi trochu. Dáš mi trochu? Hej, nevím. Víš, že jsem to vzal? Kde jsi to vzal? Nabil. Trošku mi volám. Trošku, držíš. Já Jo? za to, že jsi mě tam povcal a nechal si tam smrdět. Zde. Ubili. Ne, vlastně z toho smradlavé bude to hajzle. Co? Já jsem si zadal, Ne, moc. To mi nechce. Trošku. Yes. Jem na to. To se jak si dám sám, vole. No, víš. Jak si to dám sám, jako já mám chutku. Co?